Ahoj, já tě vítám u tady toho videa. Dneska si budeme povídat o takové chybě, kterou dělá strašně moc lidí, který potkávám ve fitku, a to je sice protahování před tréninkem. A vysvětlíme si to, proč je protahování před tréninkem špatný, proč to ničí naše výsledky, proč to ničí náš výkon, proč to zvyšuje riziko našeho zranění a tak dál. Ale je důležité, aby jsme si ještě na začátek řekli, že máme dva druhy protažení nebo stretchingu. Máme dynamický stretching, což je stretching, který se vyznačuje takovýma těma rychlejma, kmitavýma pohybama. Je to takový spíš na zahřátí. A pak máme statický stretching, který se zase naopak vyznačuje tím, že držíme sval delší dobu v napnuté pozici. 15, 20, 30, 45 vteřin, klidně přes minutu. A my se budeme bavit právě o tom statickém stretchingu a o tom, proč je špatný zařazovat ten statický stretching před cvičením a řekneme si, kdy bychom ho naopak měli zařazovat. A pokud i ty patříš mezi lidi, kteří když přijdou do fitka a mají třeba cvičit bench press jako první cvik, tak si automaticky stoupnou, někde se za něco chytnou a začnou si protahovat statickým stretchingem prsní sval, tak děláš chybu a je to špatně. A je to špatně z toho důvodu, že statický stretching, když protahuješ sval, tak ho dostáváš do stavu, kdy ten sval se začíná uvolňovat. Naše svaly jsou během dne, tak jak bych to řekl, bojeschopný. Jsou prostě připravený být aktivovaný, něco dělat, kdyby se náhodou třeba něco dělo. A ve chvíli, kdy ty přijdeš do fitka a začneš ten sval protahovat, tak ho nutíš, aby ten sval se uvolňoval a připravuješ vlastně tělo na to, že nebude vykonávat žádnou aktivitu a že se má dostat do stavu, kdy bude uvolněný. Což je určitě věc, kterou před tréninkem rozhodně nechceš, protože před tréninkem naopak potřebuješ být mobilizovaný, potřebuješ být prostě v pohotovosti, potřebuješ mít svaly připravený na to, že bude nějaký výkon, a ne naopak jim v podstatě jakoby dávat tělu signál, že bude relaxovat. To je jeden důvod, proč by si neměl se protahovat staticky před cvičením. A další důvod, proč je to špatně, je ten, že tvoje tělo má zafixovaný určitý pohybový vzorce. To znamená, když jdeš třeba cvičit bench press, tak tvoje tělo je naučený z minula, když jsi ho cvičil naposledy, že ten bench press jedeš určitým stylem a má naučený určitý pohybový vzorec. To znamená, když ty teď půjdeš pod bench, tak tvoje tělo je na to připravený a ví, jak to asi bude vypadat. Ve chvíli, kdy ale se před tím bench pressem začneš protahovat, tak změníš trošku rozsah toho pohybu, protože víc protáhneš ty prsní svaly a tvoje tělo bude dělat něco, na co není zvyklý, co do té doby ještě nedělalo, prostě pojede ten bench press v jiném rozsahu pohybu a bude se na to muset znovu readaptovat, což má za následek to, že ti to sníží tvoji výkonnost a budeš třeba riskovat zranění. Jde právě i o to, že jakmile ty svaly protáhneš a uvolníš je, tak ty svaly nejsou zpevněný, nejsou pevný, a když třeba pojedeš bench press nebo tlaky s jednoručkama, tak se ti ty ruce můžou různě vychylovat z osy a můžeš tím právě riskovat nějaký zdravotní problémy. A další věc pak je, že když ten sval protahujeme a držíme ho v tom statickém stretchingu, v tom napnutí, tak dochází k popraskání jednotlivých vláken v tom svalu, což zase zvyšuje riziko nějakého zranění, že se nám ten sval třeba utrhne. A zhoršuje to kontrakci toho svalu, takže ho hůř potom zatneme při tom samotném cvičení. Jinak tímhle s tím videem jsem vám určitě nechtěl říct, že by byl statický stretching špatný. Statický stretching je strašně důležitý a každý by jsme ho měli dělat, aby jsme zůstali zdraví, aby jsme měli funkční svaly, ale jeho využití není před tréninkem, ale buď po tréninku, anebo večer. Takže se staticky protahujte po cvičení a nebo večer, ale nikdy ne bezprostředně před tréninkem. Před tréninkem je vhodný zařazovat ten dynamický stretching, prostě ty svaly zahřát, udělat mobilitu těla, trošku to tělo aktivovat a připravit ho na výkon, ale nedělat statický stretching. Takže když budete třeba cvičit bench press, tak mnohem efektivnější bude, když se zahřejete, když si procvičíte třeba rotátory v ramenou, když aktivujete tricepsy a když pak si vlezete pod ten bench a začnete a tím, že si uděláte třeba 3-4 série s nějakou lehkou váhou, kdy připravíte tělo na ten pohyb, který bude vykonávat, a pak budete líp efektivně připravený na nějaký vyšší výkon a nebudete tím riskovat zranění, spíš než když byste se staticky protahovali před cvičením. Takže to je ode mě všechno k tomuto tématu. Já doufám, že vám tohle video pomohlo a že pokud jste tuhle chybu dělali, takže s ní hned teď přestanete a že to budete dělat správně a uvidíte, že to bude mít mnohem lepší výsledky na vaše výkony a budete mnohem méně riskovat nějaký zranění. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se tím hezky. A kdybyste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo s tréninkovým plánem, tak mi napište na e-mail, který je tady v popisku videa. Já se vám rád budu věnovat.
Mějte se hezky a čau.